Bolí tě kyčle, kolena, kotníky. Zranil ses a nemůžeš kvůli tomu cvičit naplno? Nemusí to takhle být na pořád a nemusí to takhle zůstat dlouhodobě. Každý z nás má potenciál k tomu, aby si vybudoval spolehlivý, pevný a stabilní klouby, který ho budou spolehlivě provázet každým pohybem. Je k tomu ale potřeba vědět, jak na to, což se dozvíš v tomhle videu. Taky mě to kdysi vyřadilo. Nevěděl jsem, jak správně cvičit a kvůli tomu mě začaly bolet kyčle, záda, kolena a nějakou dobu jsem nemohl nějak sportovat a v podstatě se ani nijak hýbat. A až pochopení toho, jak vlastně naše tělo funguje a jak ho zatěžovat správně, mě z tohohle začarovaného kruhu vytáhlo a těch bolestí jsem se zbavil. Naštěstí to nebylo nic osudového, že bych byl odsouzený k tomu mít zničené tělo, ale ničil jsem si ho sám. A to tím, že jsem ho nezatěžoval správně. A o té správné zátěži, která ti dokáže vyléčit ty klouby a zajistit, aby si měl tu pohyblivost dobrou, aby si se zase mohl naplno pustit do cvičení a do tvýho nejoblíbenějšího sportu, tak právě o tom, jak to udělat, aby si toho dosáhnul, se budeme bavit v tomhle videu. Většina lidí totiž neumí cvičit správně. Myslí si, že vědí, ale to jim potom v důsledku přináší spoustu bolesti. Něco si nastudovali, ale bohužel to nestačí tomu jejich tělu. A to kvůli tomu, že nevychází z toho základního principu, na kterým funguje celé naše tělo. A tím principem je rovnováha. Všeho moc škodí a ty nedostatky taky nejsou dobrý. Když nám něco chybí, na tom těle se to taky projeví. Je potřeba tam mít nějaký ten balanc. A my se budeme bavit teda o balancu teď v tréninku dolních končičin. Právě kvůli tomu, že to souvisí s těmi zraněními do velké míry. Na chodidlech, na kotnicích, na kyčlích se tyčí potom naše páteř a je potřeba si ty nižší články nastavit dobře. To je zároveň i velmi dobrá prevence před jakýmikoliv zraněními a i teda do budoucnosti. Je teda potřeba je trénovat rovnoměrně. Co tím myslím? Máme nějaký spodní tlaky a spodní tahy. Tahy, kdy něco taháme nahoru, spíš přes zadní řetězec nohou, a tlaky, kdy něco tlačíme nahoru, tam jde spíš ten přední řetězec nohou. Typicky spodní tlaky jsou dřepy, výpady, dřepy na jedné noze, takzvaný shrimp squaty, sestupy z bedny, kdy se my vytláčíme nahoru z té země. To jsou ty tlaky, spodní tlaky nahoru. Spodní tahy jsou naopak veškeré varianty mrtvého tahu. Může to být normální mrtvý tah, může to být mrtvý tah na jedné noze, může to být rumunský mrtvej tah, jakýkoliv tah, kdy my se netlačíme nahoru od země, ale kdy naopak taháme něco nahoru ze země. Je tam zase zátěž spíš na ten zadní řetězec. Tyhle ty dvě skupiny cviku by měly být v rovnováze v tom tréninkovém plánu, když ne během týdne, minimálně během měsíce by se to mělo dorovnat tak, aby i ten zadní řetězec a i ten přední řetězec byl dostatečně procvičovaný a u toho to nekončí. My potřebujeme i nějakou stranovou stabilitu, kdy jsme třeba v side planku nebo v Copenhagen planku, kdy nás to vychyluje do těch stran a i ty strany bychom měli trénovat rovnoměrně a hlavně tady jede každá noha sama za sebe. K tomu se ještě dostaneme, ale samozřejmě ta pravá by měla být stejně silná jako levá. To je ta stranová stabilita kyčlí. Můžeš se podívat i na nějaký další cviky. Já jsem tady vybral jenom pro příklad toho, abys pochopil ten balans a to rovnoměrné zatěžování těch kyčlí. Protože co se stane, kdyby si třeba cvičil jenom side plank a vůbec ne ten Copenhagen plank pro připodobnění, že by si cvičil jenom jednu stranu těch kyčlí. Vznikne tam disbalance. Ten kloub se začne víc opotřebovávat na jedné straně. Ty svaly stuhnou jenom na jedné straně a bude to tahat ten kloub do dlouhodobě nepřijatelných poloh, protože se bude víc opotřebovávat na té určité straně. Proto je tam důležitá ta rovnováha. Zároveň je důležitá, jak už jsem nakousnul, rovnováha i mezi pravou a levou nohou, takže když si řekneme ty spodní tlaky a tahy, neměl by si dělat jenom dřepy na dvou nohách nebo mrtvý tahy na dvou nohách, ale občas tam dát i něco na jedné noze, aby se srovnávaly ty strany. Chápu, že to je přehlcující a nejspíš nevíš, jak to úplně nastavit pro sebe správně, a i kdyby si nějak nastavil, nejsi si jistý, jestli je dostatečně správně. Mám k tomuhle konzultaci zdarma. Jestli chceš, podívej se dolů na popis pod tímhletím videem. Otevři si odkaz na Rezervio, vyber si termín, je to 30-minutová konzultace zdarma, kdy společně můžeme tyhle ty věci projít. Stačí si vybrat termín, přijde ti mail s potvrzením a budu se na tebe těšit. Rád to s tebou projdu, protože chápu, že pokud to nemáš takhle s kým vyřešit, může to být pro tebe trochu frustrující a lepší se zeptat, než potom čelit právě nějakému tomu zranění
a podobně. Každopádně se pohneme dál. Ono by totiž byla obrovská škoda odcházet od cvičení, od sportu s tím, že asi to není pro mě, moje tělo na to asi není. To není tak. Každé tělo je určený k pohybu a každé tělo dokonce ten pohyb potřebuje ke svýmu zdraví a bez něj zdraví a funkční určitě nebude. A proto srovnávej strany unilaterálním tréninkem. Unilaterálním znamená, že zatěžuješ jenom jednu stranu, že děláš cviky jenom na jedné noze, třeba jenom na pravý, potom jenom na levý. Podíváš se, jak je silná pravá, levá, dorovnáváš. Podíváš se, jak jsi silnej na tlacích, jak jsi silnej na tazích, spodních tazích, jak jsme si vysvětlovali. A jestli tam máš nějaký adekvátní poměr, jestli cvičíš oba ty řetězce podobně, podíváš se na rovnováhu, jo? Jestli rovnováha na jedné noze je podobná jako rovnováha na druhý, jestli ne, další prostor ke zlepšení. To znamená, srovnávej si ty dolní končetiny unilaterálním tréninkem, pomůže ti to určitě do zranění, zejména jestli máš problémy nebo tendenci k bolestem kotníků, kolen, kyčlí, anebo jednostrannou bolestí zad. Častokrát právě jednostranná bolest zad, jenom pravá půlka, levá půlka, jedna lopatka, druhá lopatka, souvisí právě s tím, že ty naše základy nejsou dostatečně vybalancovaný a tím vzniká přetížení na té jedné straně. Pokud tomuhle čelíš, tak to je pro tebe vyloženě. Tohleto video, určitě něco z toho aplikuj, určitě něco z toho použij. Klidně mi napiš do komentáře nějakou otázku, zarezervuj si se mnou klidně videohovor. A budu se na tebe těšit do dalšího videa, kde se podíváme na další věci. Tak do té doby se měj hezky a ahoj.